Čau lidi, dneska si zahrajeme zase Hardest Obby Ever. Skončili jsme tady, myslím. Já už jsem to udělal do třetí yellow. Dneska to uděláme přesně do yellow zóny. A jdeme na to! No bylo to velmi těžké. Pokud mi to nepůjde, tak rozhodně skipnu. Protože už to mám hotový. Minule jsme udělali 2 stečky, ale jak jsem viděl, tak třetí zóna, teda, že jsme udělali 2 stečky, teda zóny, ale ta yellow zóna je těžká, jako fakt dohá je těžká. Takže bych chtěl, aby se dostal jenom do té žluté. Jsem tady? Ano, tady. Já jsem to totiž natáčel už, ale já jsem nebyl si jistý, jestli jsem to řekl sprostý slovo. No, ale já bych to stejně neudělal to do žluté, teda do asi zelené. Počkejte, já se kouknu. Ano, zelená stečka. Teda zóna. Tohle si vypnu. Tohle je dokonalé video. A tady si musím vypnout shift lower. Tak. Počkejte. Jsem spát. Shift lock zapnout. It can't believe me. Go so slow. Jdeme do 95. Jsem tady? Špatná stečka. Až sem. To. Tohle jsem udělal. Tak se to udělám tady. Aha, tohle jsem udělal. A pak uděláme třeba film, že to musíme dát přesně do yellow.
Ale smrť znamená, že půjdeme na úplně na začátek. To třeba, že to fakt uděláme. Ne, to bych udělal. Jo, to bych nikdy udělal. Já tohle nesnám. A napište do komentářů, co si mám dát za... Co si mám zahrát příště. A pokud jste to dokoukali až sem, tak napište do komentářů laser. Dám srdíčko na komentář laser. Jsem na 9. stečce. Doufám, že umím počítat. Aha, máte to. Jsem generace alfa, já nesnáším matiku. No nic. Ale naše matikářka, když není ve špatné náladě, tak je dobrá jako. Minecraft. Minecraft reference. Pim, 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 pim. Fu, mám to. Jumpy. Ne, nepadej, komerníku. Dobré, čuzir páv. To si pamatuju. To musím jít tudy. Já jsem zapomněl na tohle. Tak. Tak. Teďko. Já se vypnu ten shiftlet, mě otravuje. A když tak si dám první pozice. Jako pohled. První pohled. Ale to bych jako dělal stream. Já se potím. Jo, když tak, budu dávat několik videí za jeden den o buď úterý, čtvrtek nebo pátek a víkend. A někdy i pondělí, ale to už pozdě jako. A to já nechci. To já chci spát. Počkat, já tohle video dělám v 8. Proč jsem se toho dotknul?
Dělali jsme 16 stagí. Já jsem zvyklý říkat stage místo zóny a nebo levely. Level je jako level hard a takhle. Ale já si to míchám skoro, že prostě zóna je level, level je jako stečky, chápete? No a takhle. No. A nebo jako levely, jako v Minecraftu, že si dostanete třeba na, že máte 65 000 levelů. To jsem viděl hodněkrát, že máte super tryhardáků, který streamujou 24/7 Minecraft. No. To. Já jsem se ještě sem nedostal. Nechci. Musím vám říct, že tuhle stečku nesnáším. Je tak těžká, musíte jít přesně nahoře. Ty poslední skoky jsou vždycky nejlepší. Just go. Jo, zapomněl jsem říct, že skipuju, co chci. I když tohle mě bavilo, já si to asi neskipnu. Musím glidovat. A musíte to udělat ve 30 sekundách. Jo, když tak můžete vidět, že hraju jako na tabletu a ne jako na něčem jiném. Jako hraju na tabletu, protože rozhodně vidíte, že tu mám tohle, tak mám dotykový. Jo. Děkuji. Velmi děkuji. To. Tady na čem to na to natáčím. Protože mi pomáhají. Není to sponzorované. Protože mi díky tomu pomáhají vlastně natáčet a dělat vlastně takovýhle videa pro vás. Takže
Děkuju studium, nevím, jak se jmenuje to studio, ale velmi vám děkuji. Do háje. To se může říkat do háje, ne? Bokal to říkal. On říká špatné věci. Tak pokud tohle nějak dá, nevím, tak já nevím, co říct vůbec. Jo, tam je poslední stečka do yellow stečky. Myslím. There is nothing to fear. I think máme to! Čau letičky, tohle bylo asi poslední normální video z The Hardest Obby. Čauky. Já pum.